Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu, jak rusky. A vyřešil jsem to tak, že jsem sem dal, musel dát ten kotouč a ten, aby to drželo, víte? Tak a zkoušel jsem to už, jestli to řeže. Řeže to dobře, vidíte? Čistý řez, tady. Čistý řez prostě a jinak je to docela nebezpečné a rychlé, takže teď ti ukážeme, jak to všechno jede. Takže teď je to spuštěné. Teď se dívejte, když na to dám dřevo. Že ten kus někam odletěl, ani nevím kam. Takže teď jsem před chvilkou jsem uřezal tady takový kus dřeva, vidíte, že to je asi tak na píť. O, na píť, nevím, jestli to znáte. To je prostě 10 cm píť. Třeba babička používá vaše nebo někdo. Tak, no na píť ne, ale je to dost. Jako, dobře to řeže. A tady se podívejte na piliny, které tady vidíte všechny ty piliny, co jsem nařezal. Vidíte, že je to úplně hromada pilin. Tady s takovou kusičku dřeva. Ale ten kotuž řeže výborně. Jo, ještě něco k bezpečnosti. Prosím vás, bezpečnost především. Vím, že vypadám jako debil v těch brýlích, ale už mě do oka vletěly piliny. Takže dost to štípe, ale nic to není, už jsem si jich vytáhl z tama. Takže teď se chystám nařezat tady ten vánoční stromek, co jsme koupili na Vánoce. Měl to být vánoční stromek, jenomže opadal předčasně. 2 dny před štědrým dnem. A jak to s ním dobře nedopadlo.